si něco přes sebe. Ne, to je blbost, tím asi přece poradíme, Manny, vem hadicí. Zkusím ho osamit. Nevidím. Už to mám. Můžu to dobře? Ne, stáhnu se. Na jeho obranu, ta voda je medová. Až se domaluju, tak to pípneš, až skončím já s tím malováním. Tak jo. Tak je second freak, second then freak. Udělej si s tím. Co hledáš, štětec? Jo, štětec. Můžu najít. Počkej. Excited fix excited. Jaký mám vybrat? Jaký chceš? Fix excited mech. Fix excited mech. Fix Jsi to měl na mazat učelem a do začerečku aspoň. Nemálo. No tak maluj se. To by bylo dobrý. No, to je to samé jako Florida, akorát mandarinka má místo brosky. Takže můžu? Ano. Já. Rozhodně. Já vím, ale... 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 Já vím, No, já vím. No, když tak skočím, když bude málo. Co? Co je za problém? Ty se maluj a nehudruj. Já musím přemlouvat, aby si šla kopit mě energetika, nebo já nech se dal odor, to si dokopá třeba jedna. Ale já jsem stejně šla pro cigára, akorát já jsem neměla tolik peněz u sebe. No, už to takhle na kameru. Takhle na kameru to už. Elčiště se k mrzce. No, na Veliké noce budu dělat napečený višňový
řez, ale nemám višně. Takže mám naloženě kandované třešně od mamky. Takže kafrici. Když jsem zatěž budu třešně, tak si udělat holandský višňový, to je z odpalovaného tiska na větrníky. A on to rozhodl, že jsem měl někde věcí doma. Tak je dále fakt se už. Asi pět let už budu tam. Tak ono nejsou višně, že jo? Myslíš jako takhle? Ano, na oční víčko. Uděláš mě to, prosím. Měl bys si to zkažila do toho modrýho. Ale nemrkej, prosím tě, nikdo ti to oko nebude vypichovat. A bude vám vadit, když si pustím svůj seriál a taky nevím. Vůbec ne. Ne? Druhý oko? Proč se klepeš? Beru. Otevři. No, dobrý. Ty musí to jít tak podle skriku, ne? Přesvinku si dej. Mami, ale je to hezký tohle. Jo, tak přesvinku. Jo, já se můžu divit, proč ti to nekreslí, když jsi to vypsala na ruku. Řasinku si dej, sama. Půjdu hnedka, neboj. Proč? Co chceš? Vidíš mi to? Ty fazule. Je to bylo jasné. Ohřát. S čím? Zase jenom. No, pokračuj. Mám normálně dneska šílenou chutí, na stepsi. Na stripsy. Nenáme na to nic. Proč jsi mě neřekl, abych dovezla ty kvantiácky, co kupujem, ty, je ty dobrý. Ale dneska mám normálně chuť. No, já jsem mi mohla dovíct, ale jak stovku, jsi měl vidět, že dneska budu mít chuť, jsem jak to... jsem to měl vědět? Mohl jsi to schovat do mrazáku, to co mražení. Tak aspoň příště vím, co mám vařit. Ať přijedeš. Nic, to co tady hádáme. Takhle má normálně chuť. A ty stripsy, ne? Jak se to jmenuje? Toto kůře je ale obalované, jakože smažené, víš? No, takové ty řízečky malý, no, co se dávají do... McDonaldu, no, to KFC chtěli. A tak, víš? To ne, jenom říkala na to chuť, ne? Já jsem říkala, že jsem mohla dovis, u nás mají za stovku kilovku. Krásná. Ale já jsem vám řekla, že máte uvařené na pátek, že jsem to dělala ve čtvrtek večer kvůli vám. Že tam máte v mražáku kilo. Ale co les tady řešíš? Řekl jsem, mám normálně, teď se na to dostal chuť. Co se tady teď se mnou hádáte? Proč hlubu ty vezmeš? Ježiš, promiň, brč. Já nebrčí. To jsi někde jinde, víš, prosím tě. Máš ty řasy namalovaný? Já. No, buči, okay. Jo, dobrý. No, tak to se musíš odmazat. Tady tím... Tím. No, já se si tady čmykla. No, tady jo. Fajn. No, dobrý. Frtinku. Natáčíme beauty blog, budeme to dávat na YouTube. Tady. No sama. Ukaž na kameru, co používáš, ozkoušej to na ruce. Já používám tohle. Ale ne, co teď jdeš použít? Frtinku. No, tak to ukaž na kameru. Frtinku. Já to takhle říkám. No, ukaž to na ruce. Dobrý. Tak, a teď se to dej na pusu. Tak a kdo to dělal, když půl roky? Čemu máš půl? Srdce nebo půlce nebo Ha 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 ha
budu královna. Všichni si can fix, ale can fix se nebo. Ty jsi to na tváře. Pustni. Tam to budeš dávat? Dobrý? Jo. Jsi spokojená? Jo. Tak tomu řekni nějaký dodatek. Shake, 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 shake. I hope it's a dress.